práci, ale... Tak Michale, kop se kola. Kop se kola, já nemůžu odstartovat. Se blokuju, veď. Šlapací kolo na půdě leží, nevím, kdo by ho chtěl. Šlapací kolo je ještě svěží, já když ho zel. Šlapací kolo přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí. Jdeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám a šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. Hej, hej! Silnice dlouhá pod námi běží, blázen, kdo se nám smál. Léto či zima, prší, sněží, my jedeme dál. Šlapací kolo přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí. A jedeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám. A šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. No, nevím, ty jsi mě ještě včera říkal, že bude pršet. No, jsi strašil. V práci mě všichni strašili. Jo, nepak, to je krásný. Krásná secpe. Jo, to se dá. Tak to, že jsi to nepřejel. Tak to, že jsi to nepřejel. No, tak zase kone na začátku. Ještě v letu jí může udělat, ale...
No, to vždycky si říká, že před lípem to nechtějí dát. No, zkusil jsem. A věříš si dneska na lípem? Včera jsem si nevěřil a dneska. Dneska už ne? Dneska jo, dneska jo. A ty věříš? Takže se cítím docela dobře. Jel do plotu, ale nebo jde, tam je no. Těch oveček tam nahoře. Tý závory. Za dolínkem, na Panenský břežan. Já, že jsem tam nahoře. Tak nevím, jak to bylo přesně, to bych si vymýšlel. Ne, jedno, prosím tě. Jo, že jsem jí jako opomněl tu závoru? To bys tady asi dneska nebyl. Šepka komentovala fotky z dominikánské. Co jsi říkal včera, totiž to nestoupal, ten nevěděl, že to kde jste tak dlouho? Ty vole, až se si třetřím, ty. Ten točitel tady. Usměv. Se na to přemotala nějaká cizí skupina. Hele, nástup, co jim to? Petrhák, zeleným trikotu. Pomáháš mu. Že to rozespíje, už se nevěde. Já jsem jim svůj malý pivou zastavený. Pozor, pozor. Já už jsem byl ohodovaný, když je špatný. Jo. Počíš,
Oho, tady, vidíte, se snaží. Jo, skoro. Dáš to, no. Jo. To je 10 metrů a dalo mi to teda. Se mi zdá, Honzo, od času daná, že jsi už jediný, kdo to vyjede. Ještě Michal ne? Michal ne? Je tam někde to? No, jak se cítíš? To natáčíš? Jo. Mám říct něco vítěze slavnýho? Jo, jo. On to mě nenapadá. No, tak bylo to... Vždycky si myslím, že už to nepůjde, ještě to jde. Jo, tak jsi říkal vždycky, když to půjde, tak seš ještě to půjde, na tom dobře. Tak je to dobře. Vím, že to je taková povinnost debilní, že jo? Když to pak jednou nevědu, tak si budu myslet, že já nevím, že jo? No, zatím jo, no. Tak jestli to pamatá voda, co piješ každý rok, tak potom se asi dobře běhá, tak si dám to. Jdeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám a šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. Hey, hey. Silnice dlouhá pod námi běží, blázen, kdo se nám smál, léto či zima, přežilo století, šlapací kolo, jako blesk poletí. Jo, kolik máš? A ty máš nějakou pět víc? Nemám vůbec víc. Já mám stejně jako by on, akorát o 300 metrů to nesedí. Fakt jako kvůli těm... Tak mě zněj být třeba v těch šatnách, nebo někde v těch, když tam v šatnách jsou v nohnicích. Ale to může tam se chodit převlíkat někam jakoby...